Tak Honzo, druhý přípravný zápas s divizním soupeřem, výsledek 11-0 a splnilo to přesně to, co jste od toho očekávali. No tak když pominu výsledek, tak určitě, protože jsme vyplnili ten týden zápasem a určitě je to lepší než trénovat. Kluci si tam zase osvojili nějaký návyky a samozřejmě jsme rádi, že si zahráli s chutí a s chutí se zastřílili. Dneska se vrátil po zranění poprvé na hřiště Milan Havel. Je to i pro vás, pro trenéry, dobrá zpráva? 100% i proto ten zápas byl. Jsme hrozně moc rádi, že Milan po 7 měsících je s náma a těch 20 minut, co absolvoval, tak ukázal, že už se nebojí, ta noha drží a samozřejmě jsme rádi, protože nám to zvýší konkurenci a jsme rádi hlavně za Milana, že se po tom těžkém zranění dal dokupy a že nám pomůže na jaře. Teď jste ve druhém týdnu přípravy. Je to pořád ta hrubá příprava, hodně zaměřená na objem? Je, ještě teď doděláme vlastně tenhle ten týden, máme dvoufázový tréninky, vyplnění dnešním zápasem, zítra dva tréninky, v pátek bude taktický před zápasem sobotním s Duklou, potom jeden volná a odjíždíme na herní soustředění do Španělska, takže už se všichni těšíme do tepla, protože teď to počasí nám úplně nebylo nakloněno, ale samozřejmě díky tady perfektnímu stavu toho trávníku, který máme přírodní, tak i v tomhle tom počasí je pro nás radost tady na tom trénovat. Máte radost z toho, že si hráči dneska zastříleli, že i pro jejich psychiku, pro odlehčení nohou, to je dobrá zpráva? No, tak samozřejmě, když hrajou zápas takhle schutí, tak potom ten rozdíl tam vidět je a jsme rádi, že ty šance si kluci vypracovali a ty góly dali, ale na druhou stranu musím pochválit i Senku, jakým způsobem ten zápas odehráli a v prvním poločase, který skončil 4-0, tam měli dvě vyložené šance, takže ten gól by si oni zasloužili. Samozřejmě jsme rádi, že ten druhý zápas přípravný je pro nás znova s nulou. Honzo, v dnešním zápase dva góly, takže pro útočníka asi ta nejlepší zpráva. Jo, tak pro každého hráče, kort pro útočníka, to je vždycky dobrá zpráva, když dá aspoň jeden gól. Dneska to byly dva, takže já jsem spokojený a celkově jsme dali hodně branek, takže myslím, že jsme si zvedli taky trošku sebevědomí a splnilo to svůj účel. No. První půle byla 4-0, bylo tam nějaké jecování třeba s tou první partou, jestli vy třeba budete úspěšnější? Jo, Kalvio jsem to myslím slyšel, když jsme dali pátý gol, že jsme vlastně lepší, ale že bychom se nějak hecovali, to ne. Jsme všichni spolu a je to jedno, jestli to je vlastně 4 nebo 6, jestli to bylo, jo, tak to je vše jedno. Jak ty vlastně koušeš tu tvrdou zimní přípravu teďka v tomhle počasí a asi tréninky tvrdý? Jo, tak ta zimní příprava je vždycky taková, ten první týden byl špatný, ten byl náročný, teda co jsme hodně běhali. A tady ten druhý už běháme o něco míň a hlavně to je na hřišti a je to všechno s balonem, takže přežít ty první dva týdny a pak už je to v pohodě. Jak ty se cítíš, co nohy? No, teďka nic moc, trošku je to unavený, ale říkám, ty první dva týdny to bolí a pak to začíná pomalu odeznívat a je to v pohodě. Je velkým plusem, že ty zápasy, vlastně i tréninky můžeme hrát na přírodní trávě? Jo, tak to je strašný plus oproti ostatním týmům, co sleduju na internetu, tak takovou šanci má málo kdo a my si toho strašně vážíme, hlavně my hráči, kteří jsme měli třeba problémy nebo operace, tak pro nás to je strašně dobrý.